Aleluja, Господу, Господи, Господа, животе моє, полю Богу моєму, доні же єсть. Asi před 5 lety vznikla myšlenka vytvoření nového ikonostasu v zdejším chrámu svatého Gorazda v monastýru v Hrubé Vrbce. Stála jsem teda před úkolem nějak se tohoto zhostit a kladla jsem si otázku, čemu vlastně ikonostas slouží, jaký je jeho účel v chrámu. Upování je jeho na Hospoda Boha svojeho. Ikonostas je vlastně stěna, která odděluje chrámový a oltářní prostor, ale zároveň vlastně je tím spojovacím článkem, je takovou hranicí mezi světem viditelným a neviditelným. O ikonách se říká, že jsou okna do věčnosti a právě na ikonostasu můžeme vnímat význam této symboliky, kdy vlastně osoby, které jsou na ikonách zobrazené, se ocitají zároveň jakoby tam i zde. My těmi okny vhlížíme a zároveň skrze tyto osoby vhlížíme do toho světa neviditelného, do světa, který je běžnými smysly v běžném životě a v běžném nastavení vnímání pro nás nedosažitelný. Základní postavy, které jsou součástí toho celku ikonostasu, jsou samozřejmě osoba Ježíše Krista, Matky Boží. Potom jsou důležitými postavami svatí otcové, tvůrci liturgie, svatý Jan Zlatoustý a svatý Bazil Veliký. Jako zástupci beztělesných bytostí jsou archanděle Rafael a Gabriel. A potom z nejdůležitějších svátků zvěstování Panny Marie a narození a vzkříšení Ježíše Krista. Spasí, spasí.